Byla jednou jedna slepice a ta měla 4 děti. A zrovna jedno bylo za ní na cestě. Vylítlo rychlostí blesku větrem. A zrovna, když se to kuřátko vylíhlo, v tom zlá opice ho unesla, chytila ho a kuřátko křičelo píp, píp, pomoc! Jakmile odnesla opice kuře k lesu, objevil se sov Vítek a povídal. Nepust ta kuřátko jen nás, já opice! A opice mu na to namítla. No to si piš, že ho jen tak snadno nepustím. Ale sov vyhrál, chytil kuřátko a utíkal s ním. Vítek nevěděl, kam by ho schoval, kam by ho dal, tak ho odnesl ke svému pánovi a krmiteli Lojzovi. Jeho dcera se jmenovala Eliška a moc ráda baletila a naučila i nějaké kousky kůže. Ale Lojzovi se to nelíbilo a řekl. Když jsi se naučila já zenicha, tak by, ale ty si tady, já to je s kuřetem. Když se Eliška podívala z okna, tak uviděla kosmonauta a řekla si. Ten je tak odvážný. Když Eliška 3krát zamrkala, tak viděla, jak si kosmonaut nadal padák a pomalinku padal na jejich dvorek. A když dopadl, tak jí řekl. Ahoj, krásná panenko! Jak se s tím mužem neznámým tak dlouho povídala, zjistila, že hraje fotbal, jezdí na koni, lyžuje, plave v moři a že z něčeho už vyhrál medaili. A také zjistila, že jeho nejoblíbenější boty jsou červené konversky. A už se začalo zpívat a v dálce byla vidět už jen sova. A ty to pustí.